Podívejme se dnes do sportovního areálu Baníku Žacléř. Mnohé se zde za minulá léta postavilo a vylepšilo. Nejvíce tento areál využívají fotbalisté Baníku. Ti také mají nejvíce členů. V soutěžích disponují 6 družstvy. Z těchto družstev se letos po podzimu nejlépe umístila přípravka, na 3. místě se 46 body. Dorost a mladší žáci jsou 8., starší žáci jsou na 10. místě. Nejhůře na tom je zatím A mužstvo. Je na 12. místě s pasivním skóre 26:41 a pouze z 10 body. Již léta trápí celou jednotu Baník zadní část stadionu s nevzhlednými boudami, které slouží jako přístřešky pro traktory a pro nářadí. Město Žacléř však věnovalo Baníku příspěvek ve výši 600 000 korun na výstavbu nových garáží. Stavební povolení pro jejich stavbu se však z důvodu kácení několika stromů, které na tomto místě jako nálet v minulých letech vyrostly, zdrželo až do září 2008. Skupina funkcionářů a příznivců Kopané se pod vedením předsedy oddílu Mirka Černého ihned pustila do práce. Ještě před zahájením stavby byl proveden vrt do hloubky 100 metrů, aby se vyřešil věčný problém s nedostatkem vody, nakropení travnatého fotbalového hřiště a také tenisových a volejbalových kurtů. Jen na základní desku stavby nového objektu bylo potřeba 26 kubíků betonu. Zde je třeba poděkovat firmě Gemec Union za velmi cenný sponzorský dar na celou akci. Věnovala totiž 1500 tvárnic pro suché zdění. Dopravu tohoto stavebního materiálu na místo stavby zajistila firma Stavír. Na stavbě se pracovalo hlavně o víkendech, vždy po celý den, protože se již brzy stmívalo. Při práci pomáhalo správce tenisových kurtů a občas také některých z členů volejbalového oddílu. Ono totiž pracovat zadarmo se v dnešní době moc nenosí. Dobrá organizace a odhodlání pracovníků však slavili úspěchy.
Na tomto místě se sluší znovu poděkovat firmě Gemec Union, která také poskytla auto Jeřáb na montáž krovů stavby. Také okna byla včas vyrobena a namontována. Hlavním úkolem bylo zastřešit včas celou stavbu, neboť každým dnem mohl začít padat sníh. Bývalý fotbalista Baníku Luboš Živný vyrobil v rekordním čase dvoje vrata a osobně je přijel namontovat. Hodnota celého díla po dokončení se bude pohybovat kolem 1 000 000 korun. Jak je vidět, něco podobného jako bývalé akce Z, tedy práce zadarmo, se dají uskutečnit i v dnešní době. Musí se k tomu sejít pracovití a obětaví lidé a ochotní sponzoři.